lidi. Já vím, že dneska není sobota ani neděle nebo pátek, dneska je středa a připravil jsem si tu pro vás svoji torčku. Torčka je na chvíli na hoření. Tak, jak já jsem si ji udělal? Udělal jsem si ji vlastně, vzal jsem březovou kůru, jak víte z předchozích videí, že mám tady připravený březovou kůru. Tak já jsem jí kus využil, jsem dva takovýhle plátky velký a udělal jsem si z toho tohle. Dál jsem použil trout, nůž a pilu. Tak, a obyčejné dřevo. Příklad tohle. Já jsem si vzal to suší, který tu mám. Jelikož je to suchý smrkový dřevo, dobře pohoří, může chytnout líp. A to se mi na tom líbilo. Tak. Tady mi vyčuhává trout. Ten trout je tam na zapálení. Mám tu na něj udělaný malou kapsičku, v který on drží. Je to vlastně vede tam. Doufám, že to je zaostřený. Vede tam jeden pásek a druhý dovnitř tady pod to. Nechal jsem tam takhle mezery na vzduch, ať by to líp prohořelo a chytlo. Já si myslím, že vy víte, co myslím. Dál jsem si tam připravil takovýhle malý zápalný šňůry. Jsou tu. Ty šňůry tam jsou na to, ať by to, kdyby po případě křesadlo nechytlo, tak ať by to potom chytlo. A ta zápalná šňůra můžu dát do troudu, mi jedna směřuje. A jedna zase od troutu mám. Takže kdyby chytla trout, chytne zápalná šňůra u troutu a chytne celá torčka torčku, potom bych musel dát takhle, aby se líp prohořela. Potom bych ji, kdyby to nefungovalo, tak vezmu tuhle, ta by trošku prohořela. Tady je takový spár větrací pod tím. Tak když se to tam dohoří, tak chytne i ten trout a potom by zase chytla celá ta. Tak to je zachytný ten. Mám to ze 6 takovýhle svazků. Proč je to opálený? Opálený je to, protože ať by drželi u sobě. Když je to upálený, tak ono se to zvrkne do sebe a zůstane to hořet. Zůstane to takový pevnější pohromadě. Nepoužil jsem žádný provaz, akorát jsem to proplétal mezi sebe. Jediný, co jsem tam udělal, pilou, co byste možná potřebovali vědět, je, že jsem si tam udělal malý zářez. Tak, já si to dám tu. Takhle jsem příklad, mám to dřevo, tady ho rozpulím. Třeba já teď doma nemůžu rezat, já jsem to udělal tady na mým pracovním podložce a musel jsem si tu dát igel pliťák pod sebe, aby mi do toho nepadaly hublenky. Rozpulíte to takhle a takhle vejpůl, kdybyste udělali zářez třeba od čipu, já vám to ukážu třeba. Tady zářez a do toho zářezu jste vkládali dva proužky nebo tři se tam dají vložit ty březový kůry. Dával jsem je na prch, jsem dával takhle tlustou, vždycky to musí být, jak velký máte zářez a dřevo. Když ze zhora dáváte, jak velký máte dřevo do průměru a do po strany tady ty dáváte tloušťku, jak máte zase tlustou tu ten velký zářez, jak tam máte hloubku toho zářezu. Tady je třeba půl centimetru, tak budu dávat dřeva z půl březovou kůru s půl centimetrem. Tak zapalovat to tu nebudu, jelikož jsem doma a uvidíme ji dneska o víkendu.
abych si ji tam vzal a zapálil. Tak, to je všechno. Čau.